Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování balíčku a tentokrát to bude balíček ze světa plodu, který mi nabídli spolupráci, abych ochutnala nějaký jejich produkty. No a to mě teda hodně zajímalo, protože jsem podívala jejich stránky a mají tam samý dobroty. Můžete tam najít třeba oříšky, semínka, mysli, nějaký rotečinky, prostě tam mají úplně všecko možný, tady takový ty zdravý věci. Nebo třeba sušený ovoce, takže tam najdete opravdu všecko, co si můžete třeba přimíchat do těch kaší a tak. Takže to si myslím, že je super a jsem zvědavá, co mi teda poslali. Takže mi přišla takováhle krabice. Já se omlouvám za to světlo, dneska je to úplně jako příšerný a lepší světlo dneska vůbec nebylo, protože venku je mlha, prší a bohužel jako nikde lepší světlo není, ani venku. Takže snad mě uvidíte, snad uvidíte, co vám budu ukazovat, protože je šílená tma. Tady mi připsali i teda dopis, že co mi teda všecko posílají, takže by tam měly být jejich mixy. Nějaký banan, hořký čokoládě, tyčinky, jejich výroby na doplnění energie. Pak nějaký chipsy z červený řepy, ty jsou hrozně dobrý. A ještě tam bylo nějaký mix mraženého ovoce. Takže to jsem teda mega zvědavá. Mají takový zajímavý balení, že to není takový to obchodový, že to je prostě vypadá to jako právě domácí výroba. A tady jsou teda ty chipsy z červený řepy a to je teda jako mega velký balení. 100 gramů, ale jako vždycky budou takový ty pidi pitlíčky, z kterých se člověk ani jako moc nenajde. Teda ne, že by se z toho měl jako najíst, jo. Je to rychle pryč. O, tak to je. Z toho už úplně dýchá ta řepa, ne, taková, mě jako to z obchodu nikdy takhle jako nevonělo, ty chipsy vůbec ne. To mě přišlo vždycky jako, taková hmota. A tak to vyloženě, úplně to štípe v nose, prostě jak řepa. Nějaký kousek. Řepu nemám sice ráda, ale ty chipsy jsou moc dobrý. Chutná to aspoň opravdu jako řepa, ty z obchodu, to je vůbec ne. A je to jenom vlastně čistě mrazem sušená červená řepa. Vlastně ani sůl v tom není, si myslím. Jo, 100% červená řepa, plátky. Takže ani žádná sůl, jako o soli si to asi můžete, ale ani mi tam ta sůl úplně jako nechybí. I když maličko bych si je osolila, aby to bylo víc taky jako čipsovější, ale takhle jsou aspoň zdraví a můžete to zobat večer u televize. Super. Pak je tady mix mraz kusy a tam by měly být sušený švestky, marhule jsou meruňky nebo broskvet, no jedno z toho. Jahody, kivy, ostružiny, takže mrazem sušený ovoce, zase docela velký pytlík. O jahodě tam nepsali, nebo jo? Jo, psali. Vezmu si jahodu. Mňom. Tak tohle je luxusní. Malina. To je takový zvláštní. A strašně dobrý. Jsem jako nikdy ještě nejedla, sušený, takhle mrazem sušený ovoce. Fakt dobrý. Je dobrý, že se to dá znovu uzavřít, to jsou takový ty na ten zip. Co tu máme dál? Uhu, tohle těžké. Máme tady banán kousky v 70% hořké čokoládě. Měl by tam složení je 100% banán, hořká 70% čokoláda, kakaová hmota, cukr, kakaový prášek, kakaové máslo. Jedno Ečko je tam teda. Nějaký leštidlo, glukosový syrup a sojový lecitin. No, tak až na to Ečko. Nevím, jestli tohle je nějaký špatný Ečko, ale Ečka asi nejsou úplně dobrý. Nevím. Každopádně jako, čem dneska nejsou Ečka, že jo, tak ono se to jedno třeba ztratí. Když už tam máte aspoň teda nějaký opravdu, že to je banán a dobrá čokoláda, tak ono už se to v tom nějak ztratí, že jo. Takže si vezmu takhle banán. Vypadá to docela zajímavě.
nesnáším takový ty, jak vyrábějou ty banánky v čokoládě, protože to samozřejmě není vůbec banán. To je nějaká umělá, co si, vůbec mi to nechutná. Ale tady cítím hlavně tu čokoládu a ta je výborná. A v ní se to takhle jako ten banán. To je dobrý. Je toho půl kila, jo? Nevím, co dřív. Pak tady mám nějakou ochutnávku Uber. A to je teda granola z kořicová. Mňam. A jsou v tom ovesné vločky, lísková jádra, moruše, med, olivový olej, banán mrazem sušený, čokoládové hobliny z kořice. To je všechno. Takže fakt přírodní. Vypadá to teda takhle. A to teda teďka nebudu otvírat, ale zkusím to třeba na jogurt, do jogurtu. Nebo, no, do jogurtu, kam jinam. Takže to vypadá moc dobře, na to se těším. Jo. Dál to mám, ježišmar, jako to tady je. Dál tu mám hodně tyčinek. No, tak začneme. První je tady ro tyčinka jahodová. To vypadá takhle. Pak je tady kakaová. Tak na to se těším asi nejvíc. Kakaový čokoládový věci to miluju. Pak je tady sezamová. Pak je tu superfood tyčinka hruška konopné semínko. Pak je tu banana mana s mochyní. U další banana mana s kakaovými zlomky. Jo. Další je banana mana s rakitníkem. Rotičinka malinová. Čistě banana mana. A tam jsou nějaký, koukám, kokosový, tady ty chipsy. Složení je třeba jenom banány sušené, kokos strouhaný, kokos chips. Takže úplně fakt minimální složení. A pak je tady banana mana z goji. A poslední je superfood tyčinka meruňka a chia semínko. Tak to vypadají všechny skvěle. Přemýšlím, kterou zkusit. Hádejte. Jdu na tu kakaovu. A tady je složení datle sušené, kokos strouhaný, kakao z nepražených bobů. To je všechno. Tomu říkám parádní a rychlý složení, takže žádný hnusy. Jak se to leze. Takže vypadá to takhle. No to něco připomíná. Margotku. To chutná úplně jako margotka. Teda, líp než margotka. Že margotka mi přijde jako extrémně přeslazená, jako nic moc. Ale tohle teda mega dobrý. Tak tohle je fakt výborný. Já jsem se bála, jako, že ty romy občas nejedou třeba, co kupuju občas v DMku, tak jsem narazila i na takovou, která byla naprosto příšerná. Jako třeba tady taky mi některá nebude chutnat, ale já jsem šla na jistotu tady u té kakaový. Tak ještě zkusíme jednu, která by mi třeba nemusela tak chutnat, abych teda byla trošku objektivnější. Nebo, no, objektivnější. No víte, co chci říct. Prostě abych zkusila něco, co mi obvykle třeba nechutná. Jestli mi to bude chutnat nebo ne. Nevím. Tak třeba tohle jsem vůbec jako nikdy neměla. Takže rakitník, jo. Banana mana s rakitníkem zkusím. A tam jsou banány sušené, kokos strouhaný, sušený rakitník. On to bude to složení všecko takový jako podobný asi. Je to hodně banánový. Nečekaně. Ne.
Tam to je trošku lepší. Tady to je takový jako hutný, ale na chuť dobrý teda. Bala jsem se toho ten rakitník a i že to je vlastně jako fakt minimální složení, ale je to mnohem lepší než takový ty kupovaný, takový ty extrémně sladký, třeba mysli tyčinky, který já si teda taky občas jako dám, některý mi chutnají, ale že bych to jedla úplně furt, to se mi teda jako nechce, protože to je na mě teda až moc přeslazený. A tohle je přírodní a je to i tak sladký, jako docela dost ještě, jo? Ale to fakt dobrý. Že to byly tyčinky, takže myslím, že zatím jako super. Ještě uvidím, až ochutnáme třeba ty další. Pak je tady zase další obr věc, půlkilová. A je to 100% sušené ovoce. A tady by mělo být ananas, mango fenci, banán, datle medjool, švestky morava, papája fenci. Tak to na to. Přemýšlím, nějaký kus to chcu. Tam se asi nepropracuju, musím od zhora. Je to hodně slepené. Takže jdu ochutnat, co to je. Asi datle? Mango? To nevypadá jako mango. To budou asi... Já nevím. Nevím, co to je. Ježiš, to se lepí na zuby. Takhle to je dobrý, ale nevím, co to je. Švestky to nebudou. Papája. Papája nebo datle. Nevím, co to je. Jako je to takový hodně lepivý, ale na chuť zase strašně dobrý. Nevím. Asi datle. No, nevím. Tak tohle je výborný. Uvidím, až se propracuje. Já se těším na ten ananas, který je dole, ale jako přes tady tu slepeninu to teda určitě se nepropracuju. Bych musela vyndat. Ale to fakt dobrý, to, co jsem měla, tu věc. Nevím, co to je. Ale asi si myslím, buď ta papája, nebo ty datle. Nevím, tady ten vršek, co to je. Takže tohle taky naprosto výborný. A mám tady poslední věc. Mám tady zase půlkilový nějaký oříšky a je to směs nějaká Exclusive Nuts mix. A jsou tam cashew, mandle, lísková jádra, para ořechy, pekany, pistácie, makadamy a to je všecko. Takže takhle zase balíček oříšků. Tak máte si jdu. Všechny výborné. Cashew, protože ten miluju. Takže si vezmu cashew. Tak co dál? To jsem ještě neměla. Tohle jsem neměla. Nevím, co to je za ořech. Já si právě kupuju vždycky jenom vlastně jenom ty cashew. Takže tohle vůbec nevím, co to je. Chutná to podobně jako vlašák. Dobrý. Dál. Další. Asi pistácie. Jo, to je pistácie. No, tak to máme zobání. Výborný. Oříšky jsou zdravý, takže tohle vydrží na hodně dlouho, protože to je velký balení a ono denně stačí jako super. A mně se líbí ten jejich slogan. 5 ořechů každé ráno. Něco na to bude. Já teda moc děkuju Světu plodu za tenhle ten parádní balíček, jako tam je toho fakt hafo. Jsem ráda, že můžu že jsem mohla vyzkoušet aspoň tady ty rotičinky, protože jsem měla vždycky fakt akorát ty z DMK. A chutnala mi asi tak jedna, protože mi to přišlo takový jako bez chuti a divný, nevím, taková divná hmota, ale tohle fakt chutná
přírodně, přesně z toho, z čeho to je vyrobený. Žádný umělý příchutě, umělých dochucovadla a zbytečnosti. Takže si myslím, že tohle je parádní věc. A chutná to moc dobře. Zatím ty dvě, co jsem ochutnala, tak jsou teda skvělý. I to ovoce, i ty chipsy, oříšky, všecko super. Jsem ráda, že jsem mohla vyzkoušet zase něco úplně novýho, co jsem nikdy nevyzkoušela. Takže jsem zase rozšířila obzor a třeba jsem ho rozšířila i vám, kde třeba zase můžete něco dobrýho pokoupit, protože jako nevěřila bych, že to bude fakt tak dobrý. A jako i ty ceny těch rotičinek mi přijdou naprosto skvělý, protože co občas někde vydávám, tak to jsou strašně předražděné ceny a tohle si můžeme dovolit i my smrtelníci, kterým se jako nechce vyhazovat třeba 60 korun za nějakou tečinku. No, takže myslím, že tady dobrý ceny. Jakože za tohle dáte třeba jenom 25 korun, to mi přijde naprosto skvělý a máte aspoň kvalitní tyčinku z přírodního složení, která vám navíc ještě bude chutnat, takže to je dobrý. Všichni víme, že ořechy jsou drahý a jako vždycky asi drahý budou a jsem ráda, že máme aspoň teda ty vlašáky jako vlastní, že si je nemusíme kupovat a tady máte zase jako pořád je to na mě jakože drahý, ale zase tam máte všechny druhy tady těch special oříšků, že to nejsou jenom tamty nebo tamty, ale máte tam fakt mix úplně všeho. Takže si myslím, že jako se to vyplatí a navíc, pokud to chcete jenom na zobání, tak to vydrží dlouho. A myslím, že ta jako cena pak odpovídá. No, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. No, pokud budete chtít teda nakoupit na tomhletom e-shopu, tak mám pro vás slevový kód. No, když tak mi dejte vědět, jak tyhle tyčinky chutnají vám, pokud už jste je třeba vyzkoušeli, nebo až si je třeba koupíte a ochutnáte, tak mi dejte vědět, která vám třeba chutnala nejvíc, nebo kterou jste vyzkoušeli, ať vím, který jsou třeba takový jako nejoblíbenější. Já teda jako doporučuji tu čokoládovou, kakaovou, nebo co to je? Kakaová. Rou tyčinka kakaová. To je skvělá. Takže snad jsem vám dala zase třeba nějaký tip, co zase nakoupit. Třeba by to mohlo být dobrý jako vánoční dárek třeba pro někoho, kdo má na tady ty zdravý věci. Tak třeba mu udělat takový nějaký balíček. To by nemuselo být vůbec špatný. No a já se vám těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!